Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval úvodní dostih dnešního dostihového dne, cenu dostihového spolku. Proutěné překážky třetí kategorie na 2800 metrů. Takže červený praporek startéra nahoře. Trochu problémy na místě startu má Sympatia. A úvodní dostih byl odstartován. Poměrně pomalé tempo, jezdci zvolili z kraje dostihu Spring na vedoucí pozici, Nosgalan druhý, dále Yasha Dream, Cigan di Berle, Salientov Grazie a Renata. To je zhruba první polovina startovního pole, které nám v tuto chvíli poprvé zatáčí do prostoru cílové roviny. Má před sebou první proučenou překážku a poprvé se nám představí pole před tribunami. Zdá se, že po první překážce se tempo mírně zrychlilo. Spring, Nosgalant, blíže k vnitřní bariéře, Vinson Hill, potom zhruba ve středu pole dvojice Cigan di Berle, Yasha Dream, dále Sympatia, Salientov Grazie, Rendeta a Liga. Pole uzavírá Lohičes, druhou překážku překonali všichni účastníci a pokračují nám v dostihu. Mají před sebou ještě něco málo přes 2 kilometry a v čele dostihu je Spring. Polský zástupce ze stáje SK Ivno s Michalem Kubíkem. Spring, Vinson Hill, Nosgalan a Yasha Dream, vedoucí čtveřice, dále dvojice Sympatia a Cigan di Berle s mírným odstupem na tu skupinku ve středu, potom čtveřice Salientov Grazie a Rendeta, společně s nimi Liga a Lohičes, ale tato skupinka se pomalu dotahuje do středu pole, koni nám zabíhají za lesík ve vedení s náskokem několika délek, Spring s Michalem Kubíkem. Je to zhruba 7-8 délek před dvojicí Sympatia a Vinson Hill, i když v tuto chvíli se zdá, že se blíže k čelu posouvá Yasha Dream, který cválá na čtvrté pozici, Nosgalan je ve středu, Vinson Hill v tuto chvíli ztrácí na vedoucí čtveřici. Spring v čele. Dále Sympatia, ale ta tam udělala chybu. Naštěstí bez pádu, Yasha Dream. Dále Nosgalan, Hollidges a dále Vinson Hill a Liga. Následuje Salientov Grazie, Rendeta a Cigan di Berle se propadá. Spring stále cválá s náskokem na vedoucí pozici, ten náskok je zatím komfortní v okamžiku, kdy koně vbíhají do oblouku před cílovou rovinou, ale Nosgalan se snaží zlikvidovat v oblouku náskok, Yasha Dream je na třetím místě, dále Sympatia a Lohičes. Spring a Nosgalan, uvidíme, jestli Spring udrží náskok do cílové roviny a samozřejmě do prostoru cíle. Zatím nikým neohrožován, točí do prostoru cílové rovinky Spring s Michalem Kubíkem, ale Nosgalan s Josefem Váňou mladším se vydává na stíhací jízdu po poslední proučené překážce. Tak bude to Spring stylem start cíl a nebo při bariéře zaútočí Nosgalan a ještě zvítězí. Bude mít dostatek sil na vedoucího Springa 200 metrů před cílem, Spring stále v čele. Spring si běží pro vítězství v ceně dostihového spolku. Spring v cíli první, na druhém místě skončí Nosgalan, třetí nakonec Salientov Grazie, na čtvrté pozici Yasha Dream a pátý Lohičes. Dále Sympatia, Rendeta, Vinson Hill, Cigan di Berle a do cíle ještě dobíhá Liga.